přehled únorového dění, tradiční rubriky a další informace. Jsou tu zprávy GYMTV. Vítejte u březnového vydání školního televizního zpravodajství Gymnázia Příbram. Tady je uplynulý měsíc očima jeho studentů. Výměnný pobyt studentů z Lachendorfu. V tradičním únorovém termínu hostili čeští gymnazisté své vrstevníky z Německa. A navázali tak na svůj podzimní pobyt u našich sousedů. Projekt Česko-německého fondu budoucnosti na Příbramském gymnáziu proběhl už po šesté. Co Čechy a Němce spojuje? Takové bylo téma letošního výměnného pobytu s gymnáziem v Lachendorfu. Druhá část výměny v České republice probíhala od 4. do 9. února. Co podle tebe Čechy a Němce nejvíc spojuje? No tak asi společná historie. Možná maličko ovlivněnost jazyků. Jsme takový přátelští. Podobná strava. V pondělí němečtí hosté dorazili do Příbramy k hostitelským rodinám a úterý už patřilo Praze. V GT institutu se němečtí studenti naučili něco česky a čeští studenti si procvičili třeba výslovnost samohlásek s přehláskou. Pak následovala štatrelí a po ní se všichni společně vydali na Pražský hrad. Ja, ich würde gerne wieder an diesem Austausch teilnehmen. Es hat mir sehr Spaß gemacht und ich habe viele neue Leute kennengelernt. Deswegen, ich denke, es wäre schön, das nochmal zu machen. Ich würde das sehr gerne nochmal mitmachen, aber ich werde die Schule wechseln und dann leider nicht mehr in diesem Programm drin sein. Aber ich würde sehr gerne nochmal mitmachen. Es hat sehr Spaß gemacht und die Leute hier sind echt cool. Es war sehr schön, hier zu sein, die neue Kultur kennenzulernen und es wäre richtig cool, da nochmal mitzumachen. Ve středu všichni zavítali do Ústí nad Labem. Hlavním programem dne byla řeka Labe. Právě o ní se dozvěděli mnoho zajímavostí. Mimo to se podívali na vyhlídku Větruše a k Masarykovo zdymadlu. Studenti se také dozvěděli, jaký dopad mají zdymadla na přírodu. Praha byla na programu i ve čtvrtek dopoledne. V literárním domě se čeští a němečtí studenti seznámili s tvorbou česko-německých autorů France Kafky a Rainera Marie Rilkeho. Odpoledne v Příbrami čekala Svatá hora a večer došlo k setkání s bývalými účastníky výměny. Já jsem se přihlásila do výměny proto, abych se naučila lépe německy, abych se taky seznámila s novými lidmi, poznala novou kulturu, poznala novou zem, prožila nějakou zábavu a hlavně, abych se taky ve čtvrtáku odpočinula od školy. Poslední den strávili hosté ve škole. Nejprve ve vyučování a pak v ateliéru na přípravě výtvarného projektu. Odpoledne patřilo Oxygenu. Tam si všichni nejvíce užili partnerskou jogu. Celý týden byly již tradičně zakončené maturitní plesy. Marie Vyprová, GYMTV, Příbram. Maturitní plesy. Nejprve si svůj večer slavy užila 4. A a 4. B. O 3 týdny později pak i oktáva a 4. C. Podrobnosti o obou večerech zná Sára Sovičková. Oba letošní maturitní plesy byly opravdu krásnou podívanou. Slavnostní šaty, elegantní obleky a tematická vystoupení se zasloužily o tradiční atmosféru. Nejdříve se 8. února kulturní dům proměnil tak říkajíc v oblohu. Čtvrtá A a B totiž pozvali své přátelé a příbuzné do oblak. Stejně jako u oktávy a čtvrté C nechyběl program s typickými body, to znamená promítání klipů, šerpování studentů a proslovy. Třídními učiteli byli pro čtvrtou A Josef Frisch a pro čtvrtou B Monika Oravská. Obě třídy okouzily jak před tančením, tak pestrým a velmi živým půlnočním překvapením. Čtvrtá C a oktáva si připravili velkou show. Inspirovali se dvěma postavami, které ji zosobňují, a to Velkým Gatsbym a Největším showmanem. V tomto duchu se pak samozřejmě neslo předtančení a půlnoční překvapení. To bylo opravdu dramatické. Zvláštností plesu pak byla dražba obrazů Michály Soukeníkové. Spolu se svými třídami se bavili Zdeněk Vondrák a Michála Kocourová. Na obou plesech se povedlo něčím zaujmout a zároveň pokračovat v zažitých tradicích. A řada je tak za rok na letošních třeťácích a septimánech. Lyžařské kurzy. Ve dvou týdnech se do Krkonoš vypravilo celkem 5 tříd. V prvním turnusu kvinta a první A, o týden později pak první B, první C a sekunda. Oba pobyty shrnuli do reportáže redaktoři GYMTV z kvinty a sekundy. Studenti tříd sekundy, kvinty a prvních ročníků se ve dvou termínech vydali na lyžařský kurz. Hned druhý den pobytu byli studenti rozděleni do skupin podle lyžařských a běžkařských dovedností. Zvláštní skupinu tvořili pouze snowboardisté. Po náročném dni vždy následovala večerní zábava. Tu si navzájem připravovali jednotlivé třídy. Během pobytu probíhalo také několik soutěží o ceny. Kromě lyžování a běžkování si ve středu studenti mohli postavit svůj vlastní bunkr. V programu nechyběla možnost výběru ze tří celodenních výletů na běžkách.
Někteří vystupovali na Černou horu, jiní na chatu Vírovku a ti nejzkušenější borci se vyškrábali až na samotný vrchol Sněžky. Petr Hegedyš, GYM TV, Pec pod Sněžkou. Fokus Václava Moravce, měsíčník živě vysílaný na ČT24. Hosty v publiku jeho únorového vydání byli také studenti Gymnázia Příbram. V Národním muzeu, ale také v České televizi, natáčeli Matouš Etler a Ondřej Lux. Vítejte ve Fokusu. Potíže z historií. To bylo téma únorového vysílání pořadu České televize Fokus Václava Moravce. Toho se jako diváci mohli zúčastnit i zájemci z řad studentů a pedagogů gymnázia. Témata, která máme v fokusu, tak často vycházejí z těch debat, které mám na gymnáziích a to, co pálí vás jako středoškoláky. Před samotným vysíláním studenti zavítali také do studií České televize na Kavčích horách. V jednom z nich přímo přihlíželi natáčení. Sami si mohli vyzkoušet některé pohádkové kostýmy a na své cestě napříč zázemím veřejnoprávní televize nevynechali ani zpravodajství. Prohlédli si tak Studio 6, ale zpravodajský velín a jeho režii přímo za ostrého provozu i virtuální Studio 8. Jeho návštěva byla skutečně speciální, protože tu právě pro Martina Řezníčka do večerních událostí komentářů byla připravena nejsložitější počítačová grafika v historii ČT24. Celá výprava s Příbrami se tak virtuálně prošla po Marsu. Večer se pak přesunuli na místo vysílání Fokusu. Šlo o lokaci skutečně výjimečnou, Pantheon Národního muzea. Dějiny se teď nabízely, protože tady bylo osmičkové výročí, teď nás čeká výročí devítek. Hosty Václava Moravce byly, ostatně jako vždy, opravdu fundované osobnosti. Nepříliš daleko to měl z kanceláře ředitel Národního muzea Michal Lukeš, dalšími diskutujícími byli třeba spisovatel Pavel Kosatík, předseda Asociace učitelů dějepisu Pavel Martinovský nebo Jiří Strach. Ten je známý jako režisér nejen řady historických filmů, ale i pohádek. Samozřejmě, že každá pohádka žánrově bývá třeba určena v nějakém konkrétním období, v kterém se jakože odehrává, buď to je to rytířská pohádka, nebo je to něco z vesnického baroka a tak. To znamená, že člověk musí mít nějakou aspoň základní historickou nebo i kunsthistorickou znalost, aby člověk stylově ty věci dokázal jako režisér dát dohromady. Na konci přenosu přišel prostor i na dotazy od studentů. Jak se vysvětlujete to, že se dnes historie vykládá buď prozápadně nebo provýchodně? Dá se tomu čelit? A jak? Nemáme v tom teď úplně jasno, zda prozápadně nebo provýchodně. Nakonec se ukázalo, že historie je jedna z věcí, kterou máme opravdu všichni společnou. Matouš Etler, GYM TV, Praha. Za humny. Nemocnice to nejsou jen ordinace, operační sály a nemocniční pokoje, ale také technické zázemí, které chod toho všeho zajišťuje. Takhle to všechno vypadá v Příbramské nemocnici.
nemocnice. To nejsou jenom operační sály a lůžková oddělení, ale i technické zázemí. Třeba dýzlový agregát. Ten slouží pro většinu nemocnice jako nouzový zdroj elektřiny při výpadku elektrického proudu. Většinou teda v příbouřkách v létě, kdy síť kolísá, jsou výpadky, řekl bych tak prostě pětkrát do roka. To už je nastaveno na čidla, takže se zapnou sami. V nemocnici je agregátů hned několik a každý napájí určitou část. Ten největší, o výkonu 525 kW, zabezpečí přísun elektrické energie do budov CAF na déle než jeden den. V případě výpadku náhlého diesel agregát naskočí do 5 vteřin, ale než prostě se synchronizuje prostě chod, tak řekněme 10 vteřin a zásobuje nám to ty důležité a velmi důležité obvody. Co nejčistší vzduch obstarává systém filtrů. Ty se mění několikrát do roka podle míry jejich zanesení. Na operačních sálech jsou potom umístěny speciální HEPA filtry, které jsou schopny zachytit i mikroskopické prachové částice. Jsou tady jednotky pro operační sály, centrální, pro chirurgii, pro interní, pro centrální sterilizaci. Ušetření času pracovníků nemocnice slouží potrubní pošta. Ta pokrývá velkou část nemocnice. Nejdelší cesta trvá zásilce 1 minutu a 15 sekund. Potrubní pošta se používá pro různé druhy zásilek. Jsou například vzorky nebo dokumenty. Dá se posílat například i transfuzní přípravky. Potrubím se ta patrona posouvá tlakem vzduchu a po cestě jsou výhybky a elektronické snímače. Na stálém a bezchybném chodu technických zařízení se podílí 20 techniků. Tím musí rozumět jak vzduchotechnice, tak elektroinstalatérství. Většina plánovaných údržeb pak probíhá přes noc, aby se co nejméně omezil běžný chod nemocnice. Matilda Hofšnejdrová a Kateřina Fialová, GYM TV, Příbram. Okurka je zelenina. Nebo ne? Na zdánlivě banální otázku, zda je okurka zelenina nebo ovoce, dostali autoři ankety tohoto měsíce tyto odpovědi. Okurka je ovoce nebo zelenina? Zelenina. Okurka je obojetník. Zelenina. Tak to je jasný ovoce. Okurka je hybrid. No, podle mě rozhodně zelenina. Zelenina? 6. Okurka je... Já ji považuji za zeleninu, ale asi bude ovoce. Zelenina. Co to je okurka? No, já jako nevím. Někde jsem viděl, že je zelenina, někde kde v ovoce. Teď si myslím, jako, že ovoce, takže nevím, jak to budeme řešit. Tolik březnové zprávy. U těch dubnových zase za měsíc nashledanou.